příroda. Místo pro odpočinek, pro hledání krásy, klidu, sportu. Místo k procházkám a třídění myšlenek. Aby mohla zůstat tak, jak byla stvořena, čistá. Nemůžeme ji zaneřádit naším nepořádkem. Nestačí, že si pinec děláme ve městech. Musí naše odpadky znečišťovat vodu, jezdit krajinu a obližovat živočichům, kteří se nemůžou bránit? Vážně? Už jste se s nimi možná potkali. S lidmi, kteří chodí i na procházku s pytlem či pytlíkem a při návratu ho plný odpadků vyhodí do popelnice. Uklidme Česko je dobrovolnická iniciativa s cílem uklidit černé skládky a nepořádek v našem okolí. Sáhněme si do svědomí a pak do skříně pro pytel a uklidme. Zapojit se může každý. Uklízí se po celém Česku, Moravě i Slezsku. Staň se i ty součástí akce, která má smysl a uklidíme společně Česko.